Ahoj všichni, vítáme vás u dalšího videa. Čau, čau. Já tady sedím jako takový pán, ale vlastně uh, se cítím pohodlně. Tak, doufám, že i vy se cítíte pohodlně. Doufám, že jste si udělali čaj a kávu. Máme tady pořád listopad a další typy na vánoční dárky, co se týče techniky foto a video. Hele. Jaký máme teďka téma? No, my jsme totiž v minulém díle řešili, že bychom rádi poradili někomu, kdo v podstatě tak nějak řeší nějakou jako hranu. Dali jsme to na tři tisíce, myslím si, že to ano. je jako únosný pro všechny. Ano. A dneska to spíš pojmeme tak jako trošku tématicky. Mm -hmm. A řekli jsme si, že takový nejoblíbenější téma, ať už to vidíme na našich sociálních sítích, Máme to rádi i my, je prostě pohyb, pobyt v přírodě, lidi chodí na procházky. Měli jsme nedávno vlastně měsíční téma, uh, focení divoký přírody, ať už to bylo krajiny, anebo vlastně zvěře. Celý, celý měsíc jsme se kolem toho motali. Takže dneska se podíváme na to, uh, jak pokud vy tohle téma máte rádi, rádi fotíte divokou přírodu, anebo doma máte tu drahou polovičku, která ráda fotí, tak na nějaký typy na... Vánoční dárky pod stromeček, co se týče tohoto tématu? Ale je to tak, a já bych hned to odevřel tím, že když není fotograf, nebo vlastně kameraman, je to úplně jedno. Když není v pohodlí, tak zkrátka netvoří úplně ten top, který může. Hmm. A jestli něco hodně potřebujete při této práci, tak jsou to vaše, vaše ruce. A Pravda. ve Fotoškoda už dlouhodobě zalistováváme značky. Fotografických rukavic. Na e-shopu najdete jak rukavice od značky Low Pro, mm -hmm. tak tady máme specializovanou značku fotografických rukavic Valeret, který prostě tyhle ty rukavice jsou specifický v tom, že si tam můžete odklopit prsty, samozřejmě. Využiješ to, jo. asi je jasný, že jo. jo. Ovádání, a... Ovládání foťáku, i když je prostě zima, protože přece jenom bejt další dobu venku, když hmm. je. No. Třeba takovýhle podzim si jo, hravej, jo, tak přece jenom ty prsty prokřehnou a není to nic hezkého. Přesně tak. A je asi lepší prostě mít v teple hmm. v suchu. A když člověk potřebuje ovládat ten, ten foťák, tak si jen odklopí ty prsty a, a jo. funguje to krásně. je to přesně tak. Já vlastně uh, mám i ty loupra, člověče občas se využívám, mám i valerety a valerety mám takový jako hnědý, kožený, uh, který jsou fajn i do města, když prostě vyrážím hmm. jenom s menším foťákem. A nebo mám opravdu takový, jako, který jsou vykládaný nějakým merinem a jsou prostě brutálně zateplený. A teď jsem je využil, když jsem byl fotit a natáčet na lyžování na ledovci. Na ledovci, jo. Tak jsem má už v jednu chvíli, protože vždycky ty lidi, s kterými jsem prostě lyžoval, tak samozřejmě jsou v tom výborný, teď vyjezdíte s tím Baťohem, tyjo. A i ty normální zimní rukavice, pak mi byla kosek jak blázen, jak jsem to furt sundaval, tak jsem vytáhl tyhle, ty, ono sice máte už pak v obrovský ruce v tom. Ale krásně jsem to využil. Byl jsem hmm. v teple, cítil jsem se dobře. Prostě. Teď oni než si jedou dolů, vyjedou nahoru lanovkou, prostě zase tam čekáš někde, že jo. Takže uh, fotografický rukavice je pohodlí, pěkně v teploučku, a za mě ideální dárek. Prostě. Dobrý tip. Hmm. Hmm. tip. Další věc určitě, bez který do přírody asi fotograf nevyrazí. Je podle mě uh, věc, kterou asi zmiňujeme v každém videu možná <laughs> stativ. Uh, protože pořádný stativ je prostě základ. Jo, je to tak, určitě my zase využíváme celou řadu stativů. Uh, je tady uh, cestovní travel tripod od Peak Designu mm. v karbonu, který mm. oba máme, využíváme strašně moc, protože to je vlastně malý kompaktní stativ, uh, který když je zbalený, tak vlastně o něm skoro nevíte. Jo, je to skoro vlastně v průměru menší než flaška jo. Dá jo. se to do, na bok toho baťohu a člověk o něm opravdu skoro neví. Přesně tak. Ve studiu využíváme Manfrotto stativ 0,55, hliníkový, těžší, velký stativ, který je neskutečně stabilní. Ten se zase, ani nehne. Ten se ani nehne, používáme na to různý jako extension, jak bych to řekl, prodlužovací tyče, na který pak dáváme zase od Manfrotto super a stavíš hmm. si na to, hmm. že jo, můžeš na to postavit notebook. Jo. Můžeš si na to dát další hlavy a příslušenství, takže tohle je určitě dobrá věc. V neposlední řadě samozřejmě využíváme od Manfrota i B3 GTX Pro karbonovej, uh, nebo tady máme uh, rolej nějaký, tuším. 6Ci, hmm. C6i, no, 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 taky karbonovej, no, no. lehkej, jo. Uh, taky velice skladný. Na něm a... máme většinou foták na nahrávání, jo. vlastně jo. tentokrát Te, tam teď zase tam, stojí. Teď tam akorát stojí na něm a tak je to malý skladný stativ, který se hodí i do té přírody něco člověk prostě unese a nepronese se to tak jako ty hmm. těžké stativy. U těch stativů samozřejmě si člověk může vybrat od nějakých úplně jako levných uh, produktů až po nějaký ty dražší, zase to závisí na tom, jaký ten foťák máte, jak těžká je ta sestava, kterou fotíte samozřejmě u těch levnějších tam bude kompromis nějaký, cena, poměr výkon, spíš ta stabilita. U toho, mm. že přece jenom ty bytelnější do té přírody, pokud chcete fotit nějaký delší časy nebo skládat víc expozic, potřebujete, aby se to ani nehlo. Takže na to myslet určitě taky a najít prostě nějaký kompromis, jaký na to máte budget. Hmm. Aby vám to udělal ten nejlepší výkon. No. Přesně tak, Honzo. Tohle je jakoby věc, že většinou lidi řeší, že v první řadě samozřejmě každý řešíte fotoaparát, objektiv a takhle. Ale je je určitě důležitý myslet i tady na ty věci. Hmm. A stativ je často opomíjenou věcí, kde vidíme, že ty zákazníci se vracejí a říkají: "Halejte se, já jsem si koupil tohle z toho Uh, má to prostě nějaký divný plastový zavírání, sehnal jsem to někde, bůh kde na nějaký burze nebo něco takového a chtěl bych prostě něco bytelnějšího, mm. tak tam prostě mnohdy se může stát, že jako když to hodně přeženu do extrému, tak ten stativ stojí jako váš 24-70 objektiv prostě, nebo jo, prostě stativ, když je fakt bytelný, tak je to 10, 15, 20 tisíc, není to problém prostě, ale má to svoje opodstatnění, přeci jenom tu techniku, kterou na tom máte, není levná, tak nepocení to. – Člověk na no ten stativ musí spolehnout, se spolehnout prostě jo. a vědět, že… To jo. vydrží a, a bude jo. to bytelný. – A samozřejmě stabilní. zacházení. Jedna věc je, když máte doma techniku, vytáhnete ji jednou za půl roku, ale já vím, že často prostě to tak je. Ty stativy se mi válej v kufru u auta, hmm. válej se po zemi, prostě hodíte baťoch na kamení, prostě dostává to fakt zabrat a ty stativy musí tady to všechno vydržet, aby dlouhodobě se to dalo používat na tý, na, na nějaký prostě úrovni, aby se to hned neoddělalo. Takže Určitě, dobrý stativ, mrkněte na to. určitě potěší toho, kdo ho dostane jo. pod stromeček. A zase vidíte, tady dáváme, ne nadarmo máme na, na e-shopu nejoblíbenější nebo nejprodávanější produkty, prostě protože to skutečně jsou jako bytelný stativy a dobrý, takže mrkněte určitě na to. A... Aha. Už a tak. jsi zmínil jedným slovem další náš tip a to je batoh. No. Protože přece jenom do přírody, když člověk jde a tráví tam nějaký čas, tak potřebuje dobrý baťoch, do kterého hmm. jednak tu techniku dá, Druhá ví, že na ten batoh se taky může spolehnout, jo. to znamená nějaký vět, povětrnostní a a vůbec tyhle ano, ty podmínky. Ano. Takže na to se podívat a, a jak si říkal, už u toho stativu ta technika nestojí málo, hmm. takže ten batoh do něj taky nějakou částku mm -hmm. investovat mm -hmm. a nenosit to v nějakém obyčejném baťohu prostě, který mm. není na tu fototechniku. Takže určitě pokud scháníte nějaký dárek, který udělá radost, tak batok za, za mě je dobrá volba a těch možností je zase jako přehršle. Tam mm. je možnost. Přesně tak. Peak Design Travel Backpack, určitě připomenem, velmi oblíbený Uh, po everyday backpackách. Já bych skoro možná řekl, že ten travel backpack je možná oblíbenější, nevím, neznám ty statistiky, hmm. ale jako viděl bych to jako takovou bytelnější volbu, univerzální do přírody. Samozřejmě máme tady uh, značku F-Stop. Já teďko využívám vlastně tu novou tylop, tylopu uh, 50 litrovou z dure Diamond materiálem, který je takový jako až málo ohebný nedotek, velmi takový tvrdý materiál a je to přesně dělaný na to, že zase někde jste a ne v dolomitech, hmm. řízneš tam s tím na zem, taháš to pak po kamení, jak se přesouváš. Dostává to zabrat. Dostává to zabrat jako blázen. Lou pro dlouhodobě, má velmi kvalitní baťohy ano. a zase jsou už jako otestovaný hromadou zákazníků, takže bych určitě mrknul i na to, pokud chcete menší baťoh, a já nevím, tak třeba Fotosport, teďko tuším, že je to nějaká 35, hodíme vám sem samozřejmě pro klik. Hmm. A tyhle ty baťohy už se pak dají, jsou většinou dělaný tak, abyste si dovnitř dali vnitřní jednotku, kterou si vyndáte. A já nevím, dáte si to na stůl a můžete si prostě vyndávat, zandávat techniku, jak chcete. A samozřejmě ten batoh tím pádem okamžitě funguje jako takový klasický baťoh. Klasický baťoh. Yep. Přesně jedete to prostě mám na s tím píkem, víkend. S tím, s tím píkem, že no. vydávám tu vnitřní jednotku, když někam jedu jo. na dovolenou nebo něco takového, tu techniku nechávám vlastně v tom, na tom třeba pokoji, kde jsem ubytovaný nebo něco a pak to mám z toho klasický baťok, když potřebuji jenom vyrazit a třeba na capture si jo. připnu prostě foťák a je to. Jo, takže nebojte se toho, i když někdo, pro koho dárek pořizujete, tak určitě má nějakou brašnu, většinou to bude nějaká, Malá, zase pro bylo velmi oblíbený, jejich série Nova 130, -ka, 150, -ka tuším, a nějaká 180, takovýhle nějaký modely. Ale to je prostě klasická ramen, ramení brašna taková, mm, mm. ale dobrý fotografický batoh je taky prostě hezkým dárkem a určitě ten kreativec vás za to bude milovat. No. My tady máme ve studiu snad, já nevím, x brašen, x takových těch tech, tech paučí a máme tady, teďko se nám tady schromáždí, nevím, snad 6-8 batohů je prostě. Tak. Furt to člověk točí a, a je to vlastně fajn a nikdy toho není dost týhle techniky. No. Je to tak, je to tak. No. Dalším typem určitě bude popruh na foťák. Asi hmm. Asi nebudeme Chodit tady kolem horký sní. kaše a prostě pikky designácký popruh, ať už vybereme ten klasický, a nebo tu verzi light, tu tu uší, a nebo i ten líž. Prostě. Hmm. A já mám vlastně všechny tři, a protože na klasické foťáky využívám ten široký, i ten light. A teďka co mám malý foťák prostě na focení rodinky, tak tam používám ten líš, protože hmm. prostě mi to bohatě stačí, a jsou hrozně univerzální. Ty popruhy hmm. prostě dají se nastavit krásně, ať už je člověk různě vysoký, anebo na to, že to hodí přes rameno, přes krk, prostě chce si to utáhnout, trošku jo. povolit. Funguje to nádherně, je to prostě dobře vymyšlený produkt a dá se na něj spolehnout. Funguje nádherně. Ale za Prus mě... kotvičky, jako. Jo. To, to, Jsou byla, to byla skutečně, máte takové ty věci, které ve fotografii jako udělaly nějakou díru do světa. Teď samozřejmě se. Uh... Tady ta pozornost točí zejména kolem nový Sony A9 trojky, která, která prostě zase tím snímačem se to zase posunulo dál. Ale já bych řekl, že revoluce, co se týče popruhů, opravdová revoluce, tak byl přesně, jak říká Honza, kotvičkový systém mm. tady na těch popruhách od Peak Designu. A to je prostě něco, co jsme tady dřív viděli nějaký pokus, ale FUNVAP tam něco plandalo. A tady ty kotvičky jsou tak malý, tak pohodlný, že a vydržej, já jsem snad nikdy neměl takovou tu, ta kotvička má tři vrstvy, je důležitý zmínit, a mě to ani nikdy neprodřelo, ta černá vrstva na tu A to na tu už spodní. je mám jako léta. No, to dostává jako Opravdu, opravdu jako jo. dlouho. No. Takže pokud máte doma jako klasický popruh foťáku, anebo vaše drahá polovička, když zjistíte, že má normálně klasický popruh foťáku, tím ho teda nějak jako nehaníme, normálně mm -hmm. ten popruh funguje, ale díky té díky variabilitě a možnosti různě mm -hmm. to prodlužovat, zkracovat a jo. hlavně díky těm kotvičkám, prostě ten, jo. tenhle ten popruh je skvělý dárek a určitě udělá velkou radost. Poslední tip, který bychom chtěli dát, není ani tak jako uh, produktový, ale je to sebevzdělávání nebo vzdělání můžete darovat někomu. Ano. Není nic lepšího, než se prostě v tom, co máte rádi, posouvat. A od toho tady jsou fotokurzy a workshopy, nebo i fotoexpedice, pokud chcete. Fotoškoda. Yep. Těch je celá je, řada. Tam, je jich tam spousta. Uh, na, buď na daný témata základy ovládání fotáků, vůbec jo, jako základy focení, nebo pokud vás baví přímo nějaký konkrétní téma focení. Vím, že tam je streetová fotka, a portrétů, tam je spousta hmm. a i vás si můžete vybrat podle těch lektorů, který tam jsou na, na, nabízení hmm. na fotoškodě. A jsou tam nějaký videokurzy. Přesně tak, <laughs> a, a, Když byste chtěli, když byste se drželi toho tématu té přírody a focení divoký, divoký zvěře, nebo vůbec divoký přírody, hmm. tak jsou tam, jak říkal vás. V ty fotoexpedice, vás tam sám Jasně. osobně nějaký má, takže Přesně. stačí vybrat. A nemusíte si je kupovat vlastně jenom sami sobě, dají se koupit i vlastně poukázky Přesně a dárek. přímo tím vlastně udělat jako radost někomu vaší drahé polovičce, která fotí a, a tím, jo, jo. tím darovat velice pěkný, pěkný dárek, protože učíme se všichni, učíme se pořád, učíme se každý den a je to důležitý. Přesně tak, všichni se nějakým stylem posouváte. K těm fotokurzům je určitě důležité dodat, že nebojte se, pokud u fotokurzu není jako nutně vypsaný termín, nebo je tam třeba nějaký nevhodný termín, tak jsme jenom lidi. Tady se dá vždycky e-mailem perfektně Mm -hmm. Domluvit, a říct si, že byste chtěli to přesunout, nebo ten pak obdarovaný člověk se už vozve na Fotoškoda a vypisují se pořád nový termíny. Jo? Já jezdím do Bavorska, taky Xkrát. prostě. Není to zo, jenom ty, kteří jsou tam czezina. teďka vypsané, že jsou jo. to poslední. Samozřejmě, ten kurz, když proběhne, tak se pak řeší mm. další termín a prostě to taky jde, furt se točí. To znamená, pokud ten člověk dostane nějakou poukázku, tak to není nutně vázaný na nějaký termín, ale může si to vybrat prostě v tom následujícím třeba termínu vypsaným dál. Přesně tak, určitě. E, tak jo, to za nás je asi všechno z tohohle, z toho dílu. Uvidíme, jestli se ještě uvidíme. Já si myslím, že jo. Já si myslím taky, <laughs> že se ještě uvidíme. No a e, budeme se zase příště věnovat trošku jinému tématu, e, dárkovýmu. A prostě e, blá, Vánoce se blížej. Mm -hmm. Myslete i trochu na sebe. Pokud a... máte nějaký konkrétní téma ve fotce, a nebo nějaký, nějaký věci, které by vás zajímaly, třeba na ty typy, které byste od nás chtěli na daný téma, tak klidně do komentářů nám napište, chtěl bych typy na portrétní fotografie a prostě pro, pro člověka mm, pod stromeček, mm, mm, a můžeme se na to podívat společně, jasně. něco zkusit doporučit. A samozřejmě věbrat. většinou se tam i vozvem v těch komentářích my, nebo se ozve někdo z Fotoškoda, dávám tip na konkrétní produkt, tak. od toho tady zkrátka jsme. Uh, sledujte nás určitě na sociálních sítích, fotoskoda.cz, uh, na Facebooku, na Instagramu. Soutěž. Soutěž. Samozřejmě. <laughs> pořád tady je. Pořád jedeme Reflexy, odrazy. A říkal, zrcadlení. zrcadlení. To je tak nádherný to je tak slovo. Krásný slovo právě, no. Jo, jo, jo. A skrývá se pod tím jako spoustu věcí, že? Jo? Takže no. člověk se může zapojit do té soutěže nejenom. Se zrcadlením, jako třeba vodní hladiny, ale může doma vymyslet nějaký odraz, něco takového. Jo, Takže pojďte, zapojte se do soutěže, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Uvidíme se u dalšího videa a mějte se hezky. Čau. Čau.